Naskoč tam. 10 vteřin vydržte. Sedněte toho Kha'Zix. Dělej Kha'Zix. Kazi si ty hovado dělej, vole. Máš ultinu. Hovado, máš ultinu, ty jí zabiješ to ultinu. Tak pojď. No, kousavé stroje. Až na to, že nemám ultu, tak jinak. Já jdu hrát na honěnou a jedem. Já jdu hrát si na. Pokud to bude střílet takový to kvéč, prostě to takový to, tak si jenom vyhní a máš. No, vyhní se a máš. No, ty jsi dobrá holka. Kámo, ty jdeš dolů. A ona mě viděla, že to dala přesně šikmo. Mají tam bardy, že oni mají normálního supporta. Já jsem na ní chtěl hodit žraloka a dát jí všechno, jen tak, víš co. To by si ani neškrtla. Ale my to jakoby, úplně my jsme strašní, my to chceme jako prohrát, ale prostě to vždycky z poslední chvíli dáme. 7-11, vole, to je za skóre do prdele. Kámo, 12-15, to je prostě nejvíc. Největší smutný je, že mám tohle stejnou farbu jako Jinx. A teď já už krávím, takže mě už je to jedno. Jsi to viděl, jak jsem ty... Jdu na Barona, I need blue. Jdem na Barona. Hele, Kha'Zix tam půjde sám, ne? Když jsme šli na Barona a prostě... Oni by to vyhráli. Jo, já tě pomstím, neboj. Tak se kouká, já na ní dám úplně všechno, flash, ignite, úplně. Šetřím si to na ten poslední. Počkej, na poslední útok. Katarínu, jo? Tak jo. Doprčit, ne, teď mám zrovna lagy. Doprčit. Ne, jo, pink, ne, já jdi ale já mám lagy. Já nevím, co se děje. No, a jdi do ní. Prostě tam něco naházej. Nahoď, ultinu. Já mám takový lagy, že... Ale jo, žralo. Šup. A jedem. Rozdáváme. Ale jak chudák neví, on neví. On je v podstatě v háji. Víš co, jak je úplně bez... Oni přijdou ty vole, prostě všichni zemřou. Jo no a my si vždycky tady dáme. To je docela smutný, když se podíváte na skóre. 7-12, ty vole. O, už mám pořádný ability power. No, 2-13, dobrý, nejsme nejhorší. Jo, Jinx, potřebuju. Přesně, prostě, já už vůbec nekoukám, kolik mám HPK, já to tam prostě šupu na... Kámo, my si je tady dáváme. Ty vole, my jsme borci. My to vyhrajeme ještě. Počkej, ještě na feedě. No, všichni... ne. Já jsem to chtěl vystívat. Kámo, my víš to, že si je tak trochu dáváme. A jsou hloupí, oni chodí prostě. Jsou strašně hloupí. Oni vedli asi od 3 vole. Baron, dělejte. 30 kg, nebo od 25 kg. Hej, ale teď fakt jako Baron. Ne, jo, jděte. Ty to defni nějak. No hele, Katarína tam pošle stejně ultu. Jako jo, no to bylo výborný penta. Ne, jen kvadrát tam taky. Já tam vidím triple. Ne, já ji uhnu a dám jí tam to. Dám jí žraloka a... Nazdar. Aha. Takže. Dala 514 mi dala Bladem, takovým tím jak schází. No teď jo, to je 540 mi dala ultinou a pak takový to jak se na to strašně vydala 453. A to jí stačilo. Ježíš. Koukej na můj build. Já už mám infinitu, ale se tomu nikdy nedostanu. Hele, mrkej na mě. Koukáš? Já koukám. Ježíš, on zhoří. To není možný, tohle není možný. Ty jdeš, holka. Hele, já si krásně zkosnu, takhle se kosuje. Slešni se. A ne, to je zbytečný. Tak dobře, no. Má se flash. Ale pojď. Když se taky umře prostě, tak je to 2 na 2, no. Přižijou u nás. Oni taky. Já chci, aby proti mě šlo to jim.
co neevolvoval ten? Drápy neevolvoval. Co by proti mě někdo šel? Já jsem. Pojď, jdeme. Hele, koukej, ale ne v klidu, koukej, oni jsou hloupí. Hele, jak jsou hloupí. Jdem do Jinx, jdi do ní. Já mám takový cooldown, že to můžu dělat furt. Jdi do ní, já nevím, kde jsi ty volal, nevím. Ale stárek. Nazdar! Ježíš! Ježíšimaria. Teď mám ping, ty vole. Ježíš, já ten utřel. Do prdele. Já chci tu Jinx. Já chci domů. Pryč. Mina. Ale jsem stvořil. Namířit do ní žralokem, tak je po ní. A jedem. Jinx je moje. Jinx je moje. Kámo, jak si je tady vydávám. Tady... Do prči. Pefelnutý žralok. Je prostě můj. Ano, my jsme nehorázně dorovnali. Když tohle vyhrajeme, tak ty vole, já nevím. Tak. Kámo, my jsme úplně nehorázně dorovnali. Ale fakt strašně. To je až nemožný. Čekejte na mě, já si musím koupit. To musím koupit, čekejte. Kámo, my to vyhrajeme ještě. Těžko, ale protože oni vždycky chodili po kouskách. První musí jít Katarína. No jasný, Katarína musí hned teď. Mám 15 vteřin žralok, mám se o ní postarat? No prostě jako až prostě bude teamfight. Prostě. Já už jako ubírám celé hodně. Tak se držet vzadu a prostě všechno na ní. To mě všechno do ní. Musí se trefit žralokem do ní. Pokud se do ní trefit žralokem. Hoří. To už jsem myslel, že půjde. V jednu chvíli. Hele. Jdi. Nejdřív Katarínu. Bacha na ní. Bude chtít dát ultu. Do prčis, dělej. Kamo, to jsme vyhráli, dělej. Dobře by. Matouši? Ty jsi vyhrál, tak je to. Dělej. Ty děláš prdel. Dělej, vole. Krávo! Ne, já mám lat. Já to úplně vyspamuju, dělejte. Ježíš, není možný, to nemůže být pravda. Dejte tu. Říkej kolik. 35. Do nejbližšího, najdi nejbližšího. No teď jo, 35. 30, rychle. 27, 26, 25, 24, 23. Nemyslete na to, prostě jděte do toho. Dělejte 18, 17, 16, 14, 13. Dělejte. My to vyhrajeme. LOL. Ježíšimaria, tak Dělej. My jsme to vyhráli. Kam já to úplně zaspamuju. To sorry, ale to...